Nazdem. Takže zdravím vás u dnešního takového mini testíku. Ukážeme si u nás dva nejpoužívanější nože, a to švédskou uhlíkovou moru a rakouský vodák Glock. Jsou to vlastně dva nože, v podstatě dalo by se říct neporovnatelný, ale přesto má tenhle ten prvky tohodle a tenhle prvky tohodle a oba to jsou výborné nože, takže se na to podíváme. Budeme to testovat na gumách. Glock, jasně gumy, klacky. Glock je hodně delší, je to bojový nůž. Mora je takovej zálesácký. Viděl jsem ale i v švédské armádě, že ho nosí i na vestách normálně, takže je pohodička. Je velice ostrý už od výroby, zhruba do téhle délky dělaný na trn. Glock je zhruba do necelé poloviny. Takže oba pevný nože. Ukážeme si první asi moru. Jaká to, já to Že mora má větší špičku, Glocky má prostě tupější. Zase to víc bolí. Takže ukážeme si moru na té pneumatice. Docela vratký. Vidíte, nádherně zajela až po rukojeť. Kdežto Glock bude mít obrovský problém. Víte, prostě má takovou razanci jako ta mora, ale zvládá to taky dobře. Ještě zkusíme traktorov ani hovno. To ne, to je tvrdý. Mora. No, ale vidíte, že ten zákus je lepší než... Ty vole, hlavně mě nepítni, kámo, ty. Dopí. Než u toho Glocku. Ta mora se prostě nakousla. No, tak když kučatější, že jo. Asi všechno. Ještě ukážu klacky. Dobrý. Takže máme tady jednu borovičku. Zkusíme, jaký má záběr mora. Podle je používaná už přes 4 roky, občas přebroušená a furt bere nádherně. Vydrží hodně, no. Glock byl od výroby naostřený, bylo s ním špatně zacházeno, byl recenzován. Byl tejrán. Přesně tak, takže jsem ho musel přebrousit a není to prostě ono. A je to takový nůž na odevírání koncertu. Přesně tak, je to velký bojový nůž. No. Otvírání konzerv, otvírání dveří, cokoliv, ale uříznout klacek na busta, to prostě ani ho prd. Ani ho prd. Tady větvičku. Je to pro štěstí. To docela proschlý. Mora zabírá hodně dobře. Dá se s tím pěkně pracovat, no. To takový nůž na vyřezávání, no. Přesně tak, zálesácký pomocník v kombinaci se sekerou. Ještě ukážu na druhé straně Glocka. Takhle ne. Takhle to nepůjde, jo. Musím takhle. No. To už bere celý, no. To nebere celý, celý to bere možná hovno. Nebere vůbec. Takže až přijdu domů, tak podstoupí broušení. Takže co se týče řezivosti, pokud se rozhodujete, pardon, kurva, ještě bych chtěl pouzdrum, oba to jsou takový plastový pouzdra. A je dobrý pouzdra. Tady to má široký a krátký kles se zobáčkem na opasky. Tady to má delší, že tam vyjdou i velké opasky a vejde se to na vestu. Pouzdra dole mají odtokový dírky. To je dobrý, no, aby to narazilo. A
Mora je řešená tím způsobem, že nůž tam zajede a Zacvakne to tam. cvakne, jo, a nevypadne. Glock Se musí zajistit, no. zajede a takhle tím zobáčkem tam zajede a drží. Otvírá se to pak takhle jednou rukou. Takhle. To lepší, protože u těch mor za čas může ten zobáček prostě se vycvakat. A spadnout, no. Tak jako se tady u toho může ulomit, ale prostě nehrozí to, je to líp stavěný. Když se ještě podíváme nožům, tak jo, ještě k těm pouzdrům. Glock vlastně tam je takhle, když ho mám tady na opasku a vyndávám ho jednou rukou, alebo tam můžu dát obráceně, mít ho na druhé straně a vyndávat. Když to mora je dělaná takto a takto do pouzdra nejde. Jo, vypadne. Takže pouze takhle a můžu ho nosit na pravé straně. Na pravé straně vlastně nosit, jo, můžu. Dám tam ruku a takhle to vyháknu. Když to je jako levák, to je blbé, no. mi to dělá problém, jo, potřeba bych ten zobáček tady. Můžeš se říznout. Takže to je taková malá nevýhoda. Jak jsou to oba výborný nože. Mora je lehčí, je dostupná ve více barvách, v merzové verzi, v uhlíkové verzi. To je dobrá, no. Tam vlastně můžeš jít na ten na Firesteel. Přesně tak. Glock má s Firesteelem problémy, když tady ta pilka by asi neměla. Neskoušeli jsme, už nějaký pátek nepoužívám Firesteel, takže jsme nevyzkoušeli. Ale říkám, tohle je výborný nůž pro zálesáka na dlouhé cesty nebo na krátké výlety v kombinaci se sekerkou nebo s pilkou. A tohle je prostě takový ten pracantík, no. To vydrží všecko, no. Tak, poseká větvičky, otevře konzervy. Je tady taková blbinka, otvírák na pícho. Na pícho. A Rakušani asi dost chlastají, takže otvírák na pivo, nebo na cokoliv jiného, možná třeba i na vytahování hřebíků, jo, ale pochybuju. Každopádně je to dobrý bojový nůž, s lehkým pevným pouzdrem. Nevím, jestli budeme uvádět cenu. No to je rozdílný, že? Cena je hodně rozdílná. Glocky se pohybujou od 800 až do 1400 v závislosti na obchodu. Tyhle ty základní uhlíkové mory se dají sehnat za 200, 2 až 300. Lepší potom za 5 kg a mora Bushcraft a další modely třeba i přes 1000 korun, který mají pak kombinovaný Firesteel v rukojeti a nebo jsou prostě větší a jsou líp promakanější. Tohle je ten základní model, který je dobrý. Takže takhle krátký porovnání. Ještě pak vyzkoušíme sekání borovice, takže ještě máme Ajdo. Už spát. Dobrý. Pojď. Takže pak víc informací na stránkách, že jo? Takže tady Pavel má stránky, že jo? České zálesáctví. Tam přidá fotky. Přijďte se k nám podívat. Jsme lidová stránka. Má hodně dobrých recenzí. Nejde nám o peníze. A máš tam vlastně ten jakoby bazar, že? Máme bazar, máme rady. Nejde nám o peníze, nejde nám o slávu. Děláme to od lidí pro lidi. Jde o kamarádství, hlavně o to, aby jsme si pomohli. To pouze dopadá. Ti spadlo do vody, hele. Je to blbý, hele, možná. To je asi možná hodně blbý, hele. No to je... Tak přesně takhle se nemáte chovat k noži. To je asi špatně. Tak moment. Takže určitě mrkněte na naše stránky. Já mám Přežití v přírodě, kde teda najdete postapo a nějaký přežití v přírodě, tam dávám fotky a takhle, i rady nějaký. A točíme vlastně spolu, no, s Pavlem, takže vlastně od obou něco tam vždycky sdílíme. Takže čau.